Začalo to všechno tak, že můj táta začal vařit a drogy brát. Když jsem z toho v píči, nevěděl jsem, co s nima dělat. Sestra z toho byla v prdeli, měla strach. Já jsem si myslel, že mi má můj táta rád, ale nemá. Moje máma byla z toho celá zklamaná, ale už je mohla zpátky a bere prašky. Nedává nám, že jsme tašky, prostě nepřeji nikomu, aby vyrůstal, aby jeho táta vařil a prodával. Prostě můj táta prodával párno bracho každé ráno. Kokain měl u sebe v Lvince a můj táta šel dolů, vidíme beče v rohu. Můj táta neměl nikdy pravdu, kvůli něho jsem ze zdáry chránil svou rodinu. To znamená, že z něho mám respekt a ten to nemá, tak bude asi ležet. A to znamená, že tu jsem zase a můj táta sedí v base a jak vyleze, střelím ho zbraní do hlavy, ať se zpamatuje.